To je, toto bylo i za komunistů, originál, víš? Originál. A tady toto dali... Pozor, jaj, nepadej, ježiš. Už jsme jak v zubři v obchodě. No. Takže ten Cyril Mach, a on ten v Praze potom umřel jako na barikádách. Já to zkusím vyfotit ze spod. Jde to vidět? A to vypadá tak zvláštně. Ženě, trpitelce a všem jejím sestrám. To je hodně kamení, víš, to tě může převážit. Slávnostní odhalení. Ježíš, já se to tež dolámu. Slávnostní odhalení, no, 1926. Jediný památník v České republice. Tam vypadá jako trochu jinak, jak tady. No, no tak je, to je jasné, že... Památník opraven a důkladně rekonstruován. Jsme hodně zkusovanec. Je tu klid, a nejsou tu žádné davy turistů. A i Smart tady zatím tady je.